Počúvate Jemné, v tejto chvíli idem niekomu telefonovať z rubriky Haló, kto je tam? Som zvedavá, či zdvihne telefón. Haló, kto je tam? Haló, prosím. Tu je Martina Komiso, Jemné melódie. Haló, kto je tam? Dobrý deň, tu je Dan Bárta, pekný deň. Dan Bárta, super, tak som rada, že som sa dovolala práve tebe. Prezrať, aký máš deň, čo práve teraz robíš, kde som ťa zastihla? Odepisu na mail kamarádovi, protože za hodinu jedu hrát do Ústí nad Labem, tak to potřebuju tak jako všechno stihnout, vyřídit poštu, udělat si ještě čaj a za 3/4 hodiny vypadnout z baráku, jít na nádraží, nasednout do auta a odjet směr Ústí nad Labem. Ještě si musím zabalit a vyžehlit košily. Fíha, tak máš poriadny zhon a ty si takto sám žahlíš košelu? To je na chlapa super. Ne, dneska je to náhoda, protože mám těch košel vlastně, teď mám vyžehlený 2, myslel jsem, že potřebuji ještě jednu. Teraz byl máš jsem trošku... teďko s Vojtou Dykem na večeři s takým dobrým zpěvákem Kurtem Ellingem, teda na večeři na obědě a to bylo fajn, tak jsem se tam trošku zdržel, dobrovolně, to musím všetko stihnout. A prezrať mi, dostal si nejaký špeciálny mikulášsky darček, alebo našiel si niečo chutné? Dostal jsem želé, obalený v cukru, dostal jsem Jelly Belly, takový bonbony, dostal jsem jednu bramboru a dostal jsem mandarinky 3, taková prostě krásná, příjemná domácí běžnost. Toľko Mikuláš, prezrať mi ešte, čo teraz v súčasnosti robíš a aké máš plány? My máme před sebou ještě 9 koncertů do konce roku a daleko víc by se mohli naši posluchači už začít těšit konečně na Vánoce nebo něco taková, že my už si to hezky domlátíme, odjeli jsme skoro 40 křestů, plus ještě nějaký jary, takže toho bylo až dost. Áno. A teďko si to hezky dohrajem, pak zalezem pod stromečky a budem se Šňůrou pokračovat, budu něco hrajem a budem možná s Mírou Chyškou a s Filipem Jelínkem dělat na nějakém filmu, možná desku s Triem bych chtěl udělat a tak dál, to by bylo fajn. Tak držím palce, nech sa všetko vydarí a nech máš krásne Vianoce. Už takto dopredu, lebo asi spolu nebudem. Šťastný nový rok. Šťastný nový rok, dobre. Ďakujem veľmi pekne, že sme si mohli takto príjemne pokecať. Nech sa koncert vydarí a nech sa ti celkovo darí v živote. Dobre, majte sa pekne. Krásny deň. Ďakujem, ahoj. Jemné.